有刀刮，然后折切好了直接。Někdy to trošku posunu tady to, jako by dát trošku nahoru. No, jasně. Já budu druhý poloučas, jo, tam. Thank you.
Nesnáším tady to, kámo, škoda jsem dostal. Ty pičo, frajme, jenom šlápu, kámo, s kopačkama na to. Cílej už. Ty pičo, to je koko. Samuele, ty vole. Ty vole, vůbec nečumět, ty vole.
tam je dělat tu fotbalovský model, na rádu. To je přesně ono, no. Sam, Miky. Co mu je? Nosítka. Sanitka. Sanitku! To asi bolí. Krása, dobře. Sice moc větší, ale... Jo. Pohoda, to natáčení. Jo. Co řeknu, dá chodit těmhle vstřídám, že... Já to baví, já se cítím u toho. Ano, asi. Politik. Lavička hostů. Lavička domácích. Konečně ty. Dobře, on zadájel, dobře. Co jsem nabral? Dobře, dobře, dobře. Píčo, takhle se má hrát tě rondy. Já si. Volně. Druhá. To kouže druhá. On si to nezdá, čum. Vidíš, jak to kouže vrátí. Ne, nevidím. Ještě do zádu ještě. Dobrá. Chytneš to. Jo, jo, jasný. Děkuji, sorry. Píčo, dobře. Dobře, dobře. Žili. Na to, jaký je počasí, jak je to mokrý. Skákej,
Jsou to vyžilé.
Já vím. Tak taky ho pozbudím, ne? Teď jsme viděli, jak tě střelila. To se musí to, tyhle. Zaznamenat. Ty góla! Tak počítaj s tím, že to je mokrý, ty vole, to není na dlouhý balóny tady to. Dlouhý balóny jsou zbytečný. Tak to klouže ne. Tak to klouže, to je zbytečný na brejk. Tady to odskočí. Ne, styl Barcelona. Tak ne. Oh!
Já bych dělal rybičku. Slyšel. Je to všechno na kameře. Fotbal bolí, bráš, no to si budeš muset vyklad. Hezká. Píču, už bych asi dostal šlapáku, ty vole. Zmiz ze záběru. Já se jdu za mámou dát cíko, jo. Panda! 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 Panda!
hlavně práce, víš. To je zimo. To není zimo. Vypadá nás. Je to vědý zima, Láďo. Posílej, až bude poločas, že jo? To ty spavuješ. Ne. Ještě ne. Já ti řeknu. Ty střídaj. Hey!
Pouštěj. A tam zrovna. Kateřina Kněžíková. Na sýru zaspívala několikrát, i přesto pro ní poetický příběh o vodní díle nestrácí.